Jsem v lese, na procházce, krása. A teď se na to podívejte, tady hromada odpadků cestou. Paní to sbírá rukama, no. Tak to vidíte, no tak je tady projekt, který vám může zajistit, že od radnice dostanete takový sběrač odpadků na rukojeti, že se nebudete muset zhýbat, jo, brát to rukama. Ale vezmete to tím sběračem, dáte to do pytle a můžete jít na své oblíbené procházce, vyzbírat si to a příště už tam ty odpadky nebudou. Takže podpořte tady ten projekt a máte to.